OK, tady lidi, vítám vás u nového videa Lachty, konečně jsem zdravý, doufám, že i vy. Pokud ne, tak vám samozřejmě přeji velice brzké uzdravení a hlavně, ať to není nic vážného a samozřejmě nesmím zapomenout na šťastný a veselý chlapci. Jelikož přesně za 3 dny tady máme konečně Vánoce, takže doufám, že dostanete, o co jste si napsali. Pokud chcete prošovat do GTAčka bez práce, tak odkaz na týpka v popisku. Je tam sejový kód 10% Lachty, ale pozor, je to na vlastní nebezpečí, rockstáři vám za to můžou smazat účet. No a teď už k našemu videosáku. Nedávno 13.12. do GTAčka přibyl nový update Los Santos DV, který přidal i spoustu nových aut, no spoustu, asi 6. Tomu tam bylo i teď jedno speciální, který bylo zdarma, aby jsme byli konkrétní, Declista Homa Coupé. Tohle to můžete znát z minulých dílů GTAčka, takže taková menší retrospektiva. Tuhle káru jste mohli získat od 16. do 18. prosince. Ovšem je tady ještě jedna kára, která je nějakým způsobem limitovaná. Jelikož ze zatím neznámého důvodu bude zanedlouho odebraná z GTAčka. A z informací, které máme doteď, tak to vypadá, že bude odebraná trvale. A už ji na zpátek nepřidají, což mi přijde fakt hodně divný, přidat auto, následně tam nechat 10-14 dní a bum, to je prostě konec toho auta, kdo se ho koupil, tak ho koupil a má ho, kdo ne, tak prostě bohužel chlapče, ale asi to vypadá, že dostali to plánu hrát tímhle stylem a fakt dělat nějaký special limitky a to ne pouze pro oblečení, což vlastně bylo doteď, ale chtějí do těchto speciálních akciček a limitek začlenit právě i káry, což tenhle krok je za mě fakt trošku jako pochybný a nelíbí se mi to, abych pravdu řekl. Jelikož auta jsou fakt jako obrovskou součástí GTAčka, přece jenom máme to i v názvu Grand Theft Auto, a tak dělat nějakou limitku se týče aut a nespřístup to všem hráčům mi přijde fakt úplně mimo, ale úplně. Pokud by si někdo vymýšlel, že tohle celý tahám takzvaně z paty a vymýšlím si to a nějaký fake info, tak bohužel není tomu tak. Jako když se podíváme na oficiální oznámení tohle updateu na Rockstar stránkách, kde vlastně vždycky oznamují nějaký ty novinky, to nejzajímavější a hlavně to, co byste neměli minout v nových updatech, tak tady máme docela dost obsáhlý článek na auto Anis 300R. Po 4 dekádách prosazování technologií a zdokonalování výkonů Anis představuje ultimátní megamix jejich největších hitů. A pokud vás jeho návrat nepřesvědčí, zaměřte do garáže vaší agentury aka agency a rovnou přejte i několik vylepšeních imanitech v podobě rušičky raket, dálkového ovládání, kluských min a dokonce i pancéřování. Sportovní kára Anis 300R je k dispozici u Legendary Motorsport, ale pouze do 28. prosince. Takže vážně, netáhl se má za nos, je to pravda. A tohle auto Anis 300R, což je fakt jako jedno z těch hezkých aut z tohle updateu, bude bohužel za týden 28. prosince ve středu odebraný z GTAčka. K modelu 300R se také můžete dostat osobně a vzít ho na zkušební jízdu od pana Simona v Deluxe Motorsports. OK, borci, jsme asi na konci, pokud máte nějaké prašule, doporučuji tohle auto koupit, pokud se vám líbí, protože za týden už ta možnost nebude. Díky moc za vaši pozornost, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte na lajkos a my se vidíme u dalšího videa.